je dobrá situace. Doufám. Takže lidičky, jdeme na to. Jdeme na to. Doufám, že to vyjde. Doufám, že se zasmějete, protože jste v karanténě. Hodně následujete a vím, že když dělám nějaký videa, tak se aspoň zasmějete a není nuda. Takže lidičky, jdeme na to. Nezapomeňte nám dát like, koment a hlavně odběr. Takže lidičky, říkáte, že to je zapach. Lidi, jenom koukejte dál. Kamery jsou připravené a jdeme na to. Takže lidičky, koukejte. Tady to, co udělám, ona nemá ráda. A kamarádi, jdeme to vždycky. Lidičky, jdeme na to. Tak doufám, že si užijete tady to video. Jinak ta karanténa, je to už. Pop it in.